Jsou vlastně antidekaloty, které se používají jako ochrana pilota proti přetížení a zároveň slouží jakoby na nesení součástí nouzové výstroje, takže v tom jsou nějaký lékařský balíček první pomoci a další dál nějaký signalizační pomůcky jako světlice. Takže ta vesta je součástí toho vlastně anti-G oděvu. Je v ní připojka na komunikaci a na přívod kyslíku do masky pilota. A dál v ní je vybavená vlastně záchrannou plovací vestou, která se může teda nafukovat buď to automaticky po dopadu s vodou, anebo se může nafouknout manuálně. V případě, že dojde k selhání toho automatického nafouknutí, tak je možnost ještě roztrhnout límec a nafouknout ji ručně. To je vlastně záchranná radiostanice, která se používá, kdyby došlo ke katapultáži, tak potom vlastně pro dohledání pilota. A výstroj váží asi 16 kg. Takže po nasazení helmy se vlastně připojí přívod kyslíku do masky a spojí se vlastně systém komunikace.